chvíličku, já bych se chtěl něco slíbit. Řekněte té holce, co je v těch bílých šatech. A co nastupuje do toho? Jak se jmenujete? Jak se jmenujete? Nevím. Tady té holce, paní už, nebo vlastně paní, že ji budu milovat. A vegetariánku! Ne, maso. Maso! A do konce dní. A na těch kozách! Do konce dní. A Karlose, tady toho pana, Po sebou, po 10 letech, vole! a jeho ženu Moniku chci vidět za rok u oltáře. Slibuji, že si ji beru. Přesně tak. Po 10 letech, když ona dneska souhlasila. A do konce dní, miláčku, do konce dní. A bude vždycky si A na důkaz tohoto všeho se z té spouzačky splouznu. No konečně, to trvalo. A to čekáme celou dobu. Jo? Dávaj ho, pojďme se, vydržíme. Na důkaz toho, že si Kačenku beru do konce dní, Ty už si tak se splouznu z té spouzačky. A jedu, jo? Pojedeme bomby! Do konce dní! Veliký srdce. Děkuji. Kačenko, co říkáš na výkon svého muže? Krásné. Nádherné, že? Musíš zůstat, hej. Chráním se ti před tvojí svatbou. Chráním se ti. Zůstaň tady do večeře a potom přijďte domů. A bude bomby. Salam alejkum.